To nemůžeš, protože tam to nejde, jste čas. Co jsi říkal? No není jedna. No ne, že ty jsou zastavení. Ale v tuhle chvíli ukazují, kolik je opravdu. Fakt? No, takže oni můžou... Tak zaněš venku. Takže, tady video pro fanoušky Facebooku, je právě jedna hodina, jak se právě před chviličkou měli možnost vidět, i Michal udělal geniální švenk kamerou na nás, vyložil dříček, Tata Boys, a jedeme na druhý koncert našeho turné slavného Ležatá osmička Tour 2011. Koncert bude kde? Na Nicu. V Jablonci. Eurocentrum. Ano. A my jsme těsně rozjetý, jak začal to turné, takže my jedeme. Dušan včera oslavil kulaté narozeniny, nebudu říkat jaký, nebo můžu to říct? 18. 18 let. Takhle vypadá 18letý člověk. Nemáš ten mikrofon moc daleko. Fanoušci, slyšíte nás? Slyšíte nás? Nezbělý 18letý muž. A včera tam byly kulatiny. Slyšíte v okolí Jablonce nad Nisou, Liberce a přilehlých měst. Neváhejte přijít dnes do Eurocentra. No, pojďte, pojďte. Protože tam se budou dít věci. Slezte z ještědu a přijďte. Tak to už by stačilo.